Chátralý bazén vedle zimního stadionu by se měl na jaře začít opravovat. Projekt, na kterém se podílí Olomoucká firma Stavoprojekt, je rozdělen na dvě etapy. V první půjde o vybudování 50-metrového bazénu, technického a sociálního zázemí, šaten a bufetu. Druhá část dokumentace myslí na budoucnost. Nově zbudované koupaliště v Kostelecké ulici bude předpřipraveno pro případné zastřešení toto celé je areál původního sokolského koupaliště. Tady tato část je zimní stadion, tady je velodrom. Původní bazén byl někde v těchto místech, ale protože my budeme využívat tepla, tepla z odpadního z toho zimního stadionu, čili ten bazén se koncipoval tak, aby byl co nejblíže k tomu zimnímu stadionu. Přitom bylo respektováno přání tenisového dílu, aby jim byly zachovány nějaké ty kurty, které tady mají pro pronajaté od města. Náhradní kurty, které jsme jim tady zabrali, jsme jim ještě vybudovali, nebo je možno vybudovat tady v té části toho bývalého koupaliště. A ten bazén je otočený v tomto směru, že vedle něho je ta sociální část. Projekt také počítá s umístěním slunečních kolektorů na střeše šaten, na další ohřev užitkové vody. Už v loňském roce požádalo vedení města Ministerstvo školství o dotaci na tento plavecký areál. Přidělení je podmíněno zajištěním klubu, který si bude koupaliště pronajímat na plavecké tréninky. Zavřeli jsme smlouvu s jedním plaveckým oddílem, ale v podstatě máme předjednáno se všemi sportovními kluby, nejen plaveckými, že ten bazén budou využívat na kondiční přípravu nebo na tréninky, jak tenisti, tak hokejisti, tak ty ostatní plavecké oddíly, které prostě jsou. Na budování tohoto sportovního areálu počítá letošní rozpočet s částkou 15 milionů korun. Pokud by Prostěvu ale dotace nebyla přidělena, výstavba by se posunula o další rok. Nový plavecký areál s kapacitou tisíc návštěvníků by měl celkem přijít na asi 45 milionů korun.